Jozanec komunita, já vás zdravím, je pondělí večer a já jsem narychlo, nebo narychlo vám chci natočit aspoň další soutěž, protože víte, kdo sleduje kanál, že jsem byl teďka rozlítaný a že toho času moc není a tak dále. A jsem rád teda, že minulý soutěže doputovali tam, kam měli, dohledávačka, že udělala radost a ostatní věci taky, protože zpětná vazba byla pozitivní, za to taky děkuju, protože když už něco do té soutěže dávám, tak chci, abyste byli nějak spokojení a abyste prostě z toho měli radost, kvůli tomu to dělám, přátelé. A chci pokračovat dál, chci vám rozdávat různé mince, rozdávat vám nějaký ceny a prostě rozdat se snad celé jenom pro vás. Ne, to je samozřejmě sranda, ale ty soutěže tam pro vás chci dál uskutečnit a uvidíme, jak to bude. No. Doufám, že vás to baví, přátelé, doufám, že z toho něco máte. A další cena je tady ta čistička, taková šikovná, malá. Dole má takhle jakoby přísavky, je na baterie tuškový a dávám ji do soutěže, takže další soutěže o tady tu čističku. Jinak, co bych vám ještě řekl, soutěžní otázka bude v dalším videu, takže pokud nemáte odběr, tak se ho dejte, protože stále nás sleduje 80% neodběratelů, a což je dost, takže pokud nemáte odběr a chcete se zúčastnit tady těch soutěží a tady toho všeho okolo, dejte si odběr. Příště v dalším videu vyhlásím soutěž. Musím se zamyslet, jaká bude soutěžní otázka, ale to všechno bude v příštím videu. Jinak stále slibuju kolegovi z mince, že mu nějaký vyberu a pošlu. Já snad se tenhle týden k tomu dostanu a pošlu tě je, protože další věc je, že podporuji i začátečníky ve sbírání mincí, takže pokud jste začátečníci, tak já příště vymyslím nějakou soutěž a kdo ji vyhraje, tak dostane ode mě zase balíček třeba mincí a vždycky k vám tomu balíčku dávám ještě něco navíc, přátelé, takže to není jenom to, co vyhrajete, ale ještě tam něco uvidíte navíc. Takže to asi všechno, já vám přeju hezký pondělí. A u dalšího videa, kde už budete vidět tu otázku, tak se ozvu třeba zítra.